Někdo by si mohl myslet, že vyvěšené záhony fungují stejně jako velké květináče nebo jiné pěstební nádoby. Není tomu ale úplně tak, protože vyvěšené záhony nemají dno. To znamená, že nám přebytečná voda ze záhonu dobře odtéká a vyvěšené záhony se nám nepřemokřují, ani když vytrvale prší. Pěstování ve vyvěšeném záhonu přináší celou řadu výhod. Pokud chceme pěstovat již takto brzy od jara, rostliny jsou trošku více chráněny proti přízemním mrazíkům, protože jsou vlastně více nad terénem. Navíc, když nám svítí sluníčko, tak se nám stěny záhonu rychleji zahřívají, tedy i půda v něm. Když vezmeme v potaz, že záhon zůstává na místě i přes zimu, tak mráz nám dobře dezinfikuje substrát nebo půdu proti různým patogenům a škůdcům. Na rozdíl od běžného záhonu, pokud použijeme substrát, netvoří se nám na povrchu škraloup, to znamená odpadá nám nějaké kypření a také nám odpadá zbytečné pletí, protože vlastně ten záhon je malinko výše nad terénem a substráty jsou většinou bez semen plevel. Vyvěšený záhon si v podstatě můžeme vytvořit z čehokoliv. Může to být dřevo, může to být kámen, cihla nebo nějaký nenasákavý recyklovaný plast. Pokud se ale rozhodneme pro dřevo, je potřeba myslet nad tím, že to dřevo bude vyžadovat nějakou údržbu. Když už se rozhodneme, kde chceme vlastně ten vyvěšený záhon na zahradě umístit, tak si musíme připravit trošičku místo pro něj. Pokud ho umístíme tam, kde je třeba v tuto chvíli trávník, je potřeba ten trávní drn nebo tu horní část zeminy odebrat a nachystat pro stavbu záhonu. Pokud ho dáváme třeba na stávající záhonek, tak alespoň tu horní vrstvu prokypříme. Stavba vyvěšeného záhonu nemusí být nic složitého. Nachystáme si to ohraničení, tedy to bednění, pak je dobré nezapomenout do spodu umístit například chovatelské pletivo s malým okem, tak abychom zabránili, aby nám právě krci a hraboši nelezly nahoru. Pokud volíme dřevo, musíme to dřevo trošičku chránit i zevnitř, takže umístíme na ten vnitřní okraj záhonu nopovou folii, tak abychom odváděli tu přebytečnou vlhkost, ale zase, aby nám i voda zbytečně nenasávala do toho dřeva. Aby nám ten vyvěšený záhon fungoval správně, musíme volit vhodnou výplň a ve správném poměru. To znamená, ty 3 nejdůležitější funkční vrstvy jsou, že vždycky na spod dáváme hrubou drenáž. Ať jsou to podrcené větve nebo například dřevní štěpka, ale musí to být opravdu hrubý materiál, tak aby nám dobře protékala voda a na druhou stranu, aby nám dobře do toho záhonu mohl vnikat vzduch. Ta prostřední vrstva je velmi důležitá, protože do ní potom posléze prokořeňují ty rostliny a je pro ně takovou zásobárnou živin. A tu prostřední vrstvu by měl vždycky tvořit dobře vyzrálý kompost nebo nějaký přírodní materiál. Samozřejmě ta poslední, velmi důležitá vrstva, tu nám tvoří třeba substrát. Zase je vhodné volit takový substrát, který je třeba hodně vzdušný, to znamená, že obsahuje například kokosové vlákno, ale zároveň má i dobrou nasákavost pro vodu. Tyto 3 funkční vrstvy, které jsme si popsali, by měly být v rovnoměrném poměru, tedy stejně rozmístěny. Pokud si chceme tu naši úrodu opravdu ještě trošku víc urychlit, můžeme vlastně vyvěšený záhon použít jako takový pařník. To znamená, že si třeba i ten horní hranu toho záhonu můžeme překrýt nějakou textilí anebo nějakým připraveným víkem. Ve vyvěšeném záhonu opravdu můžeme pěstovat cokoliv. To znamená, když začínáme takto brzy na jaro, můžeme začít saláty, kedluby, nebojíme se už ale vysét i nějakou řetkvičku nebo mrkev. Poté, když nám to počasí dovolí, tak už můžeme začít vysazovat košťalovou zeleninu, ať jsou to květáky, brokolice, zelí, následuje plodová zelenina. Velmi dobře se daří i melounům. Vysazujeme třeba bylinky, kvetoucí rostliny, anebo se rozhodneme a necháme celý vyvěšený záhon pro jahodníky, tedy pro jahody. Vrstvy, které jsme použili, jsou vhodné i pro biopěstování. Samozřejmě ty rostliny z toho záhonu živiny odčerpávají a je tedy nutné zhruba po 2 měsících začít přemýšlet nad přihnováním. A pokud chceme opravdu po celou dobu pěstovat v tom biorežimu, měli bychom použít i hnojiva, která jsou k tomu vhodná.